stejný barvy, protože... Tohle vymákám ještě každé nějaké modely. Mám zbytek kubercovky, kdo potřeba tu kubercovku? Pak ale zbyteček. Já jsem to bez toho se podařila na tým tady na kávě. Takže jsme na workshopu v Pistovicích a právě tady doděláváme stany. Budu bojovat s lukem a pak se šavlí a štítem. Tak jako aspoň něco můžeš na celou tu spacu a poštář, nebo ne? To je ta skřetí. Fakt. No, ona je hrozně to, taková... Jak se to dělá? Ale hrozně... A jak se držíš tady za tuhle hlavičku? Tak, ahoj, já jsem Červenka, nebo říkají mi Červenka, je to přezdívka, kterou ze srdce nenávidím. Ze začátku u nás bylo hodně holek, ale pak to hodně lidí opustilo, teď jsem tady jediná. Nabarvili jsme si mátky, namořili a ještě máme v plánu si udělat nějakou hezkou koženou vlajku, aby to krásně vypadalo. Ráda bych nějak sešila kůži a hodila tam nějaký jako ženáš znak. Zatím to vypadá, že to bude žlutý paružek. Ale ještě to není domluvený. My totiž rozjedeme nové kikelňanický styl. Se máme najkopa. A měl jsi mě líp? Měl jsem jenom stáhnout ruce. Mně to vůbec nešlo už toho. Ne? Jsi tam měl blbě daný jako zvrchu. A měl jsi mě jako dobře. Kdybych měl další, kdyby, tak jo. Kdyby stlačil. Tak mě to tlačí na krk. Dřevárny jsou vlastně boj, šerm s měkčiným a zbraněnou. Dřeva nebo laminátu, vyměkčený nějakou pinou, gumovou pinou nebo evakrematkou. Ne, vole, to nebudeš. Jsme to kopí nějaký. Hrával jsem volejbal dřív, ale teďka pro mě vlastně ty dřevárny, prostě ty šermy, pro mě teďka je prostě úplně hlavní aktivita. Za prvé lidi, za druhé zábava, prostě ten boj mě baví, jako střelba třeba airsoft dobrý, ale tohle to, ta rekonstrukce tý historický, toho šermu, toho historického boje je prostě mnohem zajímavější, vyhrát si s kostýmama. U mě doma. Já se teďka připravuju na bitvu Pan Prstenů, bitva v Středozem. A uvidím, jak to dopadne. Zabolím si pár věcí, vyspím se a už zítra jedem. Buď to houpičku nebo štětečkem, jinak je to prej na hovno. Tady to. Kále, máš ty tuček? No, je od barvy na kůži, takže nevím. Já potom rozdělala pod tím, ten si vytáhla za houpičku. Zafade. Ale ještě se ti je z toho spory? Ale myslím, že byl. Ale kolik to bude? Co? Kolik to bude spávání? Nevím, půl hodiny, tři čtvrtě hodiny asi. Já si myslím, že rýl, protože se podívej, tady nikdo není bez zbrojí. Tak čau, já jsem Kvizer, jsem z Českých Budějovic a je mi 14 let. Elfové. Protože se s nima ztotožňuju a líbí se mi styl jejich žití a celkově ten kolektiv. Do bitvy volím pěstní štít a šavli.
jak jsem to dělal. Dohodli jsem to tak. Schvalování zbraní! Posledních 10 minut! Ty to křičím poprvý. Ne, jako okolo to nevypíchne, to je stejně jak ten meč dělaný. A tam je jenom to týdlo. Tam není žádný vršek nic. Je tam vlastně... Centiákový fields, jestli jsou takové ty šíry. Hele, pro DC, to mělo být třeba pro tebe? Jako to šípy pro tebe? Jo. Jo, já mám ještě přebuji. To byl 4. 3. Jo. Tohle je moc pěkný, 3. 2. Jo. Další krásná čísla. 13, 20, 19. 17 dohromady 69, plus 3 na radnici, to je 71, je krásný součet bílé armády. Jeden čurák! Zajboj! Kam tam jedeš? Tady bude stát. Tady? Víš, že? No jo, špinavci. Tohle je přepadení, jo? A my jeli volně nás. To nebylo tak blbý, šéfe. Radši už buď ticho. Tam jedeme. Rozhodl se, že přepademe my. Jo, tady bych zůstý bych řekl. Co zde vidí, očine? To je ta černá skvína! Veliteli! Nepřítel! Formovat! Uspat díru! Stále srovnat! Levo! Bacha levo! Bacha levo! Kopí a jeden! Podivování. Tohle to byla rozehřívací bitva, kde jsme se o nic nešlo, žádný body, žádné výhody do závěrečky se nám nezapisovali, ale jsme se rozehřáli. Dostali jsme strašný klepec od trpaslíku a od rohanu. Jenom kvůli tomu, že máme v armádě málo velkých zbraní, malých tyčovek. Oni jich mají úplně mrtě, to je štít zatím. Štít a zatím kopíčko, my máme asi 3 nebo 4. Ale teďka se snad půjdeme spojit s Rohanem, s Hradem. A bude nás víc a ty mají víc kopíčko. Kurva. Oni v tu chvíli máme v zádech. Rozumím. Ještě posuňte. Oni stejně prochází tam těma. A když je necháme zatlačit je na nás dozadu na stejnou úroveň, jak jsme my tady, potom, tak nemají možnost na prvnou. A ty neuděláš průhovu. Tam nás budou tlačit v té uličce. Dobře, kopí, pracu. Kopí, podat!